V Africe zachraňuje kriticky ohrožené slony, stopuje pytláky a sám láká do léčky obchodníky na černém trhu. Proč se do Afriky zamiloval na první pohled? Jak se loví lovci? A získá jako první Čech pod ochranu část afrického území? Hostem DVTV je cestovatel, dobrodruh a zakladatel Safe Elephants Artur Sněgon. Dobrý den. Zdravím vás, dobrý den. Kdy se z cestovatele divočinou stali její ochránce? To šlo ruku v ruce. Cestování v prvé řadě přineslo tu možnost vidět i vzdálenější končiny, o kterých jsem léta snil od samého dětství. A v tu chvíli, kdy jsem byl poprvé v roce 10 na rovníku ve střední Africe a viděl jsem slony naživo, tak nebylo nač čekat. A tady ty cestovatelské dobrodružné vášně se smísily s tím, že je potřeba na místě konat. Já jsem v tu chvíli byl zelenáč, nevěděl jsem, jak na to, neměl jsem dostudováno, neměl jsem prostředky ani známosti tady v těchto kruzích. A to byla první cesta do Afriky? To byla první cesta do Afriky, pakliže nepočítám Maghreb, jo, marockou cestu několik let dříve. Ale do subsaharské Afriky to bylo poprvé, takže láska na první pohled, dá se říct. Jo, kdo by se do Afriky nezamiloval, jo, jsou dva typy lidí, někteří tam přijedou a zůstanou. Můj případ, někteří přijedou, smočí tam nohu a radši jdou pryč. No ale proč právě z těch vašich četných cest ta láska na první pohled byla právě s Afrikou? Ona, ty moje lásky vznikají, já jsem takový zaláskovávací se člověk. Do kontinentu. V různých ohledech. Do kontinentů, do krajin, do živočišných a rostlinných druhů. Mě učarovala tehdy Kanada, Skandinávie, Rusko, Střední Asie, opravdu cokoliv řeknu. Řeknu to tak, cokoliv, kde cítím tu divočinu, ale v Africe jsem najednou pochopil, že už můžu být aktivním hráčem. Není to cestovatel, který přijede, něco si nafotí a odjede, ale že se tam mohu vracet, můžu navázat nějaká pouta s místními ochranáři a s tou zvířenou, nebo nejenom zvířenou, jo, vůbec tomu prostředí být užitečný. My vidíme tady obrázky slonů a vy jste na YouTube uveden jako Artur the Elephangelist, tak se jmenuje váš YouTube kanál. Tak kdy jste se stal zachráncem a ochráncem slonů? Jak se to stalo? Kdy se to přihodilo? Bylo to záhy. Od roku 2012, tehdy jsme na tu myšlenku přišli právě v souvislosti s velkou kulminující pytláckou tragédií, která ve střední Africe tehdy dosahovala těch relativně největších rozměrů. A jejich cílem jsou tady ti pralesní sloni, které jsme viděli na pozadí. Samozřejmě cíleny jsou i jiné druhy, včetně těchto buvolů, lidoupů, luskounů a všeho dalšího, ale u těch slonů je ten problém markantní, zřetelný, v té době opravdu gradoval a dosahoval závratných rozměrů. Bylo to tak, že při celoafrickém sčítání a evaluaci mršin slonů bylo zjištěno, že v té střední Africe 9 z 10 mršin nese známky lidského zavinění. To je jako v lidském měřítku úplně bezprecedentní situace. U slonů savanových, jako tady u toho osiřelého samečka, je ta situace poněkud lepší než u slonů pralesních, ale nadále je to neudržitelné, počty jdou dolů, až na těch několik světlých výjimek, které existují. To nám dává jako motivaci se pokoušet zdánlivě o nemožné, ale jsou příklady, že ty věci možné jsou. Ve kterých oblastech je ten lov slonů právě nejrozšířenější? Kde je ten problém nejpalčivější? Co se týče toho trendu, té míry ubytku, tak ta střední Afrika na tom byla zdaleka nejhůř. Zároveň tam ty sloní populace, slonů pralesních, anebo o něco severněji i slonů savanových, ještě relativně a lokálně někdy i početné jsou. Zatímco třeba na západ od Kamerunu, Kamerun až Senegal, tak to je vlastně s výjimkou jedné malé oblasti de facto beze slonů. Východní Afrika je na tom lépe, dáno historickými souvislostmi, zřízením v těch státech, nějakou ochranářskou pozorností a třeba i ekoturismem. Tam jsou na tom sloni poměrně dobře, i když pak bychom se museli bavit opravdu konkrétně. A i ta jižní část kontinentu, Botswana, Zimbabwe, to je vlastně takový svatý grál. Konkrétně Botswana má na svém území, na části svého území, zbytek je neobyvatelná Kalahari. Více než třetinu celoafrické populace slonů savanových. Takže ono se to dá a bohužel Botswana je takovým jedním z mála světlých příkladů, že to může fungovat i v dnešní době. A ten důvod je to, co tady vidíme. Kli. Tak, kli, které se buď v tom surovém stavu, jenom třeba uříznuté v rámci nějaké snadnosti přepravy, ilegální přepravy jako kontraband, dají pašovat snáze, anebo už v tom hotovém tovaru
i ve střední Africe, kde se pohybují nejvíce, je vidět, že ta klientela je ve východní Asii. Dálný východ, viděli jste tady ty čínské jídelní hůlky, nacházíme sošky Budhů, Konfuciů a podobné záležitosti. Vy jste na jednom z vašich cestovatelských videí ukázal místo, teď to tady vidíme, kde bylo vlastně kostry, kde byly kostry 90 mrtvých slonů. Kolikrát jste byl svědkem takovéto scény? Tato scéna byla bezprecedentně velká tím rozsahem a tím, jak rychle proběhnul. Jižní Čad, počátek roku 2013, kdy opravdu ta situace byla velmi špatná, a to jsou pozůstatky, které tam jenom několik dní přede mnou, před mou návštěvou nebo mou investigací, způsobila skupina sudánských pytláků. Říkám sudánských, i když tam byly určitě i smíšené jiné národnosti. Byl to vlastně takový pokračující problém darfurské krize, kdy ti lidé najednou v tu chvíli, lidé živící se jaksi žoldnéřsky. Pardon, jste řekl několik dní předtím? Ano, ale chci to dovysvětlit. Oni zabili slony, vzali kly a táhli k čertu, protože v tu chvíli byli samozřejmě na mušce armádě, na mušce ochranářům a zmizeli, dalo by se říct, de facto beze stopy na koních na velbloudech. To, že tady nevidíme hordy masa, je způsobeno to tím, že se to stalo vlastně v kulturní krajině, mimo národní park, někde daleko od civilizace, bylo to poblíž vesnice, místní lidé měli za humny 90 mrtvých slonů, takže to si nenechali ujít a to maso opravdu beze zbytku zpracovali.